Kde je to? Počkej, do pendulny, no. Desík byly normálně šraňky, tam byla budka a Boris tam sedí uklíč, že? To i v Křenci jsou ještě. To už se nevěděl. Je, to bych chtěl nahoru, ty vole. Máš teď ještě jeden, ještě majet. Z Nymburka. To pojede tenhle. Ale má je takže 9 minut z Křince. Jak daleko do Nymburka tady? Ty varu, ale nevím. Nevím. Já ani nevím, kolik to je od 100 km do Nymburka. No, pěkný les je, že? Pěkný les je. No, to je kousek. Tady je myšeno, tady je pěkný. To je co dobré. Tchau.